Dobrý den. Dneska bych se kouknul na ten díl, druhý zaslaný, který je myšlený na pětiosý stroj. Zase, já jsem koukal na to, jak jste to programovali, za mě to je velice jako v pořádku. Opět zase jsem si všiml, že tam je jako použitá hodněkrát kontura, takže já zase ukážu nějaký funkce, které se dají využít na práci s těma pětiosýma strojema. Začnu tím, že zase ukážu opět nějakou definici sféráku. Já jsem vlastně vzal ten váš sférák, který jste měl nastavený v projektu a naimportoval jsem si ho do tabulky. Teď ho vlastně už můžu používat napříč projektama bez toho, abych musel vždycky ho vložit do sestavy, zavazbit a vybrat jako sférák. Jo? Takže zase ukážu, vlezu do nastavení, kliknu na import toho sféráku nebo vložení sféráku z tabulky nástrojů. Tady já mám vlastně připravený ten váš symetrický jakoby sférák, takže si ho takhle natáhnu do projektu. Jo, abyste věděli, mám ho vlastně udělaný tak, že se mi pohybuje symetricky. Jo, vím, že vlastně minimální rozevření mezi tímhle s tím zase můžu změřit. Mám těch, když to řeknu 16, jo, tady mám vlastně polovinu toho rozevření. Pokud jdu do mínusu, jo, vidíte, že vlastně ta hodnota červená, jelikož jsem jakoby mimo limit toho sféráku, to všechno tam jde nastavit. Jediné, co si tady teď vložím, je vlastně upnutí poloha toho dílu a chci ji vlastně měřit od této hodnoty. Jo, takže vysunutí budu hovořit od nebo od vršku toho sféráku. Tak, potvrdím. Pokud si zobrazím náhled, zase skryju si dočasně stroj, tak vlastně tady v tom případě je to ideální, jelikož vy máte nulový bod na prostředku dílu, já mám vlastně ten upínací bod taky na prostředku dílu a jediný, co mě vlastně tady stačí nastavit, je vlastně ta hodnota Z. Jo, já už ji tam měl teda vyplněnou, jo, ale tady bych vlastně teď buď to napsal, nebo kolečkem tam dojedu, nastavím nějakých těch požadovaných 20. Jediný, co teď budu řešit, je to rozevření, tak buď toto tady můžu napsat, anebo je tady zase možnost vazeb, takže já řeknu, že chci tady tu plochu a tady tu plochu sjednotit, jo, a vidíte, že vlastně jak to pracuje symetricky, tak se mi to krásně rozevře. Potvrdím a mám nastavený upnutí. Tak, po nastavení upnutí vlastně přichází to, že jsem koukal, že vlastně pomocí kontury si jakoby obrobíte všechny strany toho obrobku. Samozřejmě za mě velice pěkná dráha. Tady zase ukážu možnost, kterou bych použil spíš já, jelikož nemusím definovat nějak složitě geometrii té kontury a je tady vlastně možnost zase pomocí operace kapsa. Jo, je to jednoduchá plocha a mám tam možnost bez jakýhokoliv naklikávání použít definici pomocí ploch. Já samozřejmě z toho už mám vytvořenou šablonku, takže já jenom natáhnu na díl, pustím. Jo, on se dopočítá, ví, jaká je tam tloušťka polotovaru, mám tam zadaný kroky, ve výsledku mi rychle vytvoří dráhu. Já když se kouknu do dráhy, tak vlastně v té kapse je i možnost ochrana kolize s upínačem. Jelikož mám definovaný upínač, on automaticky vlastně chrání upínač vůči kolizím. Jo, pokud já bych tady nastavil 10 mm, on tu dráhu zase posune, vidíte, o 10 mm nad. Tady, jelikož vidíte sám, nevznikají rovné dráhy tak jako na kontuře, samozřejmě by se toho dalo docílit, takže ukážu, jak by se to taky dalo jinak řešit. Začnu tím, že si vlastně vytvořím nějaký stav obrobku, do kterého chci třeba docílit jako v prvním upnutí. Tudíž se přesouvám do design modelu a vytvářím si konfiguraci pro první stav. Začnu tím, že si vytvořím nějakou pomocnou skicu na téhle spodní rovině polotovaru a udělám si nějaký, když to řeknu cca pomocný obdélník. Jo, nemám vůbec nutnost definovat nějaký přesný rozměry, uvidíte, k čemu to vlastně bude sloužit. Nastavím si nějakou velikost, v tomhle případě můžete upít za 20, chci být nějakou 2 mm rezervu, jo, nechávám, vytvářím si nějaký takovýhle pomocný díl. Uložím si to, přesunu se zpátky do projektu
a zde si tu konfiguraci vytvořím také, jelikož to tvoříme na úrovni dílu, musíme to vlastně, aby nám to krásně fungovalo v přepínání, zadefinovat i tady. Tak, mám takovýhle pomocný díl a použiju úplně tu samou šablonu znova na tuhle plochu. A vidíte, že on vlastně si zadefinuje už ten stav toho modelu při tom natažení. Jo, mám tady vlastně zadefinovanou nějakou ochranu obrobku, kde on vlastně krásně pracuje i s tou spodní plochou. Jo, nyní vlastně můžu začít natahovat na okolní plochy a budeme dostávat vlastně stejný krásně rovný dráhy. Jo, takže jednoduše takhle pomocí natažení mám obrobený obvod součásti. Odsimulujeme. A jednoduše, pokud je takovýhle požadavek technologie, mám díl obrobený a dokončený. Tak, to by byl další nějaký takovýhle pohodlný řešení pomocí definici kapsy. To samé bych vlastně mohl udělat pomocí iMachining, jelikož tady ta funkce je úplně stejná jako u kapsy. Tady jenom vidím, že mi iMachining zvolil takzvané oběhy, takže vlezu do operace, vypínám oběhy, jo, dráha pak bude vlastně hladší a zase můžu začít přetahovat na ostatní kapsy jednoduše, bez definice nějaký složitý geometrie a mám obrobeno. Jo, pokud zase zobrazíme v simulaci, teď to probíhá vlastně nějakou metodou iMachining. Za mě takové doporučení si ten díl vlastně, pokud používáte ty konfigurace, prostě upravit do co nejjednoduššího stavu. Tím se vám vlastně zjednodušou geometrie, pro ten SolidCam to je taky mnohem pak lehčí definice. Jo, vidíte, že tady vlastně tyhle kapsy vynecháváte, takže já zase opět můžu vlízt do toho design modelu. Máte tady vlastně k dispozici ve vašem případě strom prvků, bylo to nějak tvořený pomocí, jo, takže si označím ty prvky, kterýma to bylo tvořit, potlačím a zase vidíte, ta geometrie byla nějak složitě rozdělená, najednou z toho mám úplně základní jednoduchou geometrii. Tak, uložíme, vrátíme se zpátky do projektu a zase ukážu jednoduše, jak pomocí té kapsy zase obrobit třeba tady tu šikminu. Předtím jsem vynechal čelo, takže teď si nasimulujeme přesně tak, jak bych to programoval od začátku. Jo, čelní operace. Nechám vlastně nadefinovat tu první operaci. Jo, mám přelíznutí čelo. Beru vlastně tu svoji kapsu a natahuju například na tuhle plošku. Jo, on se zase zadefinuje se pod tím daným úhlem. Jo, tahám, řeknu, že chci obrobit pak tady tu plochu. Jo, a mám vlastně tím samým nástrojem obrobíno. Jo, a pak už zase jedete ten obvod. Takže pokud máte takhle nastavený ten model předpřipravený, nastavený ty operace, tak vlastně já jsem během chvilinky schopnej zúhlovat ten díl na čisto a mám vlastně předpřipraveno na nějaký následovný obrábění. Jo, když si ty dráhy zkreju, zobrazím aktualizovaný polotovar, jo, vidím, že tady mám nějaký ještě teda přídavky, nějaký dolaďování kapes, ale obvod mám vlastně hotovej na čisto. Nově vlastně SolidCam vyvíjí i nový simulátor Store, který bude na stejném principu jako simulace tady pak můžete, je to vlastně furt v testovací verzi, ale můžete vlastně vidět,
jak ten stroj bude pracovat pod těma náklopama. Bude to zase ulehčující, protože se nemusí zapínat ten starý simulátor stroje, který trošku díl nabíhá. Tady uvidíte i obrábění, vlastně všechny ty funkcionality, jako má klasický ten nový simulátor. Jo, hlásí to limity stroje, takže takhle. Pokud bychom teda pokračovali, jo, mám tady nějakou kapsičku, takže můžeme vzít operaci, zase abych ukázal kapsa, nadefinuju tuhle plochu, vložím nástroj, jo, tady ve vlastním případě vlastně je plocha kolmá, takže přepínám, definuju plochu, nástroj, budu volit nějakou menší válcovku, jo, vidíte, že hned vám ukáže tu oblast a řeknu, že ji chci třeba vyhromovat s desetinou, jo, a zároveň vlastně pak dokončit stěny, dokončit dno a u nástroje vlastně rozhodujete, jaký jsou řezní postupy pro hrubování, pro dokončení, takže se vlastně v té jedné operaci ta kapsa jak vyhrubuje, tak dokončí. Jo, a máte vlastně hotovo. Jo, takže ne na všechno je nutnost používat kontura. Jo, kapsa pod s těhlema novejma definicema je mnohem efektivnější za mě. Tak, nyní bych vám ještě zmínil takový ten více automatický režim, který se nachází v solidkem víceosých operací a je to automatické 3+2 hrubování. Nyní vlastně, pokud bych nechal tady ten díl přesně tak, jak je, tak tato operace vlastně volí automaticky indexované náklony, tak, aby vám vyhrubovala tím nástrojem co nejvíc. V tomhle případě je nutný zvážit ten stav modelu, takže pro první upnutí já bych chtěl, aby ten model nebo potom hrubování vypadal nějak takhle. Jo, takže tady vlastně připadá jakoby to, že máte víc nějakou práci s definicí těch konfigurací, ale pak si zase usnadním práci nastavování té operace. Takže operace 3+2 automatické hrubování nastavuju, že chci obrábit tento model, nastavíte globální přídavek, můžete zvolit aktualizovaný polotovar, že bude pracovat i dohrubovávat na stav už toho polotovaru, nebo to pracovat s nějakou tím základním. Můžu zde nadefinovat upínač v rámci toho, abych měl chráněný kolize vůči upínači. Jo, samozřejmě, když si takhle zobrazím, tak vidíte ten stav, kterým bude počítat. Zvolím nástroj, kterým to chci hrubovat. Nastavím kroky. Jo, můžu mu tady říct, že z každého toho směru maximálně budu hrubovat třeba 10 mm do hroubky. A mám tady režim automatický, to znamená, že on ty náklopy zkusí vypočítat automaticky, takže nechám vypočítat a uvidíme, jak vypočítá tenhle stav modelu. Jo, vidíte, že vlastně máme tady dráhy, které směřují z více směrů. Pokud pak koukneme na simulaci, uvidíme, jak nám vlastně zvolil tu metodu toho obrábění. A vidíte, v jedné té operaci mám vlastně vyhrubovaný ten stav přesně tak, jak nějak potřebuju s tím zadaným přídavkem. Jo, takže další možnost pomocí automatických 3+2 hrubování. Tak, pokud mám takhle operaci nebo to z prvního upnutí hotový, jo, díry vlastně a tady ty kapsičky, máte dvě vlastně možnosti, buď to pomocí kontury, pomocí kapsy a vrtání, vlastně tak, jak jsem ukazoval na tom 3.8 díle, jo, pomocí vrtání nebo rozpoznání vrtání, jo, to je furt vlastně ve výsledku stejný. My teď přijdeme k tomu, že vlastně budeme definovat to druhý upnutí, takže zase ukážu tu jednoduchost. Zvolím vlastně nastavení, dám ho potom, řeknu, že tady to bude upnutí 2 a řekneme, že budeme pracovat s druhým nulovým bodem. Jo? A tady budeme definovat vlastně svěrák pro druhý upnutí. Já zase použiju ten samý, takže si ho tady najdu. A tady vlastně ještě na začátek, než to, tak vlastně zvolím, že pro tohle upnutí nemám ten svěrák definovaný, abych mohl vlastně naplnit tu stanici, takže ještě takhle jednou.
inox nastavíme, opět zase určím, že chci mít polohu dílu na zetu, na téhle plošce, potvrdíme. Tak, koukneme na náhled. V tomhle případě máme druhý nulový bod braný z rohu, jo, takže nějaký umístění už tady začíná řešit. Chci to mít zase někde na středu toho svěráku, takže použiju vazbu, řeknu, že tady ta plocha, tady ta plocha, tady ta plocha, tady ta plocha budou symetrický. Jo, mám vystředěný. Tady vlastně pak další nastavení bude, že já teď vím, že tenhle pokud si to takhle změřím, mám nějakých 35, můžu tady vlastně nastavit 35, upnutí, a teda děleno 2, jo, těch 17,5 a vlastně buď to zase pomocí vazeb, anebo nějakýho, jo, posouvání kolečkem nastavím, že to bude třeba upnutý za těch 7 mm. Uložím, ukončím, mám zase definovaný stav pro druhý upnutí. Tak, pokud začnu druhý hrubování, zase máme spoustu možností. Já využiju toho, že už mám nějakou technologii v těch šablonách, takže zase hrubuju, vidím, že ten díl má nějaký kapsy, vytvořím si zase nějaký co nejjednodušší stav toho modelu. Jo? Použiju vlastně hrubování HSR, kde vlastně budu definovat, že chci použít tady ten obrobek a budu pracovat s druhým nulovým bodem, dám OK, jo, tady se mi vlastně ta operace zobrazí, takže si ji můžu nastavit hrubu na 2/10. Je to vlastně stejné nastavení jako předchozího 3osího dílu, mám tam nastavený vlastně nějaké věci, které se furt opakujou. Tak, první, co bych vlastně začal, ještě zkontroluju aktualizovaný polotovar, ukážu, co mi to vlastně načetlo za polotovar. Jo, v tomto případě vidíte, máme nějaký takovejhle. Nechám odsimulovat, jo, vidím, že ten stav platí. A jediný, co vlastně budeme řešit, jelikož, jak říkám, tady ten díl, vidíte, má převisy, to znamená obsahuje podřezání, pokud to nechám přepočítat, uvidíte, že on už ten stav toho polotovaru si dokáže spočítat podle reálného stavu. Jo, takže reálně tam to podřezání nevzniká, nebo reálně tam je podřezání, pokud ho neaktivujete, viděl jste, že vlastně on počítá, jako by tam byl celý ten obdélník. Jo, pokud to dráhu skryju, jo, vidíte, máte vlastně díl předhrubovaný a můžeme přecházet k nějakému dokončení. Všimnul jsem si, že vlastně tady tu plochu děláte pomocí kontury, jo, nastavíte nějakou polohu, obrobíte, zase ukážu nějaké další možnosti. Mám tady možnost frézování bokem nástroje, jednoduše zadefinuju geometrii, jo, to vlastně bude tady ta pracovní plocha. Potvrdíme, vybereme nástroj, kterým to budeme dokončovat. Jo, tady teď hledám nějakou válcovku, tady máme nějakou menší, jo, takže jdeme do tabulky, válcová 16, třeba pro tenhle případ potvrdíme. A vlastně tady mám vybranou strategii automatický, to znamená, že se to bude snažit vyřešit co nejjednodušeji, s pomocí automatu nemusím definovat žádné křivky, natočení. A jediný, co já tady určím, řeknu, že chci, aby to probíhalo takzvaným 4osým režimu, to znamená, že se natočí pomocí jedné osy a zbytek proběhne takzvaně, jakoby, když to řeknu 3ose. Jo, nechám vypočítat a během chvíle mám vlastně naznačenou dráhu bokem nástroje. Tady koukám, jenom si zkontroluju. Jo, tady ještě vybereme, zapomněl jsem dokliknout tuhle třetí plochu.
potvrdím, jo, vidím, že vlastně mám tu dráhu protaženou. Tak, zase tady ta operace má nějaký další takový jakoby možnosti, třeba protažení na začátku, tak řeknu, že na konci a na začátku chci protáhnout po 10 mm. Jo, a vidíte, dráha se mi protáhla automaticky. Jo, řeknu, že chci pracovat, aby mě to podjel tu úroveň, tu plochu o milimetr a řeknu počet řezů, že chci, aby mě to udělal na 2 řezy, tak jako jste to měli vy pomocí kontury. Tak a mám vlastně vytvořenou stejným způsobem tu dráhu, ale definoval jsem to pomocí operace frézování bokem nástroje. Tak, odsimulujeme, jo, vidíte, stroj je natočený v téhle pozici, to bylo, jo, tady se to rychlý. Tak. Koukneme, co nám tady definuje. Jo, vidíte, tady vlastně vidím, že mi bourá držák, takže ten simulátor mi funguje. To znamená, buď to budu řešit nějaký jiný nástroj, nebo jiný vyložení, který mi vlastně tu kolizi způsobovat nebude. Tak, koukneme na tuhle válcovku, 16. No, tak dáme třeba pro tenhle případ, jo, vyložení 70 a nechám přepočítat. A zase odsimulujeme, zkontrolujeme, zda tenhle ten stav už dokáže ten model obrobit. Tak. Máme vlastně dokončenou plochu. Jo, jedna z variant. Samozřejmě ta kontura má zase výhodu toho, že můžeme aktivovat korekci, takže můžete vlastně na stroji dolaďovat rozměr. Tak, úplně stejně vlastně můžeme vyřešit například tuhle spodní plochu, funkce drag and drop, najedu, přes CTRL vyberu hromadně, tím zadefinuju vlastně geometrii, řeknu, že chci, aby to pracovalo s druhým nulovým bodem. Tady v rubování řeknu, že to chci jet na jeden řez a vlastně vím, že nejsem schopen 4-8 režim tohle dokončit, jelikož ta plocha je proměnná, půhled rozvolňuju do 5 os a nechávám ji počítat. Jdu do simulátoru a ověřuju, zda nástroj nekoliduje a vidíme, že by měl zvládnout plynule 5 ose obrobit zase bokem nástroje. Jo, pro ověření, zda mě to zvládne kinematika, můžu zapnout simulátor stroje, jo, kde vidíme nějaký počáteční stav a vlastně vidíme, jak by to ten stroj vyřešil. Tak, jo, toť varianta, kdybyste chtěli využít plynulý 5 os. Tak, pokud by nebyl požadavek plynulých 5 os, koukal jsem, že jste použili operaci HSS, za mě správně nastavená. Zase ukážu další novou možnost, která zde přibyla pro ulehčení práce bez nutnosti nějakého donastavování, propojení drah a tak. Máme tady geodetické obrábění. Ve výsledku je to hodně podobné jako nastavení operace HSS, ale obohacená o tvorbu automatických křivek. Například ukážu to právě na tomhle tom zaoblení nebo na tomhle z té ploše, co jsme obráběli před chvílí teda plynule. Takže geometrii. Máte zde možnost pracovat s celým modelem nebo vybrat plochy. Já už jsem je jednou vybral, takže máme tady zadefinovaný, potvrdíme. Pracujeme teda v natočení druhého nulového bodu, takže kolmo. Vybíráme nástroj, kterým to budeme chtít obrábět. Tady mám nějakou kulovou frézu 16. Tady v hranicích, jelikož pracujeme s plochama, nic netvoříme a v propojení řekneme, že pokud to bude do 2 mm, chci, aby se to propojovalo napřímo. Tak, vlezu do kontroly zabourání a říkám, že chci, aby mě chránil pracovní plochy proti podříznutí. Tak, výhoda toho je, koukejte, jo, pokud já nechám tady to nastavení typu předlohuje rovnoběžně skřistnou a automaticky obráběná oblast, on vytvoří vlastně dráhu, která vezme tu nejvnější křivku a offsetuje ji vlastně pomocí zadaného kroku. Jo, ten tady máme milimetr, já ho v tomhle případě nechám na 3 desetiny.
Jo, takže teď vidíte, máme docela krásnou nebo hezkou dráhu, která vlastně jede tak, že z vnějšku jede dovnitř. Vy tady samozřejmě máte možnost nastavit spirála, tím pádem byste dostal jeden nájezd a jinak by ta dráha jela plynule po spirále. Jedna z možností. Pak je tady funkce samozřejmě další předlohy, kde můžu pracovat s dvouma křivkama. A já například tady mám i funkci, že chci, aby ty dvě nejdelší křivky vzal jako řídící, takže něco jako HSS mezi křivky a potvrdíme. Jo, a vidíte, automaticky vlastně mám operaci, která pracuje mezi křivky, dodržuje ten daný krok a nemusím ty křivky zadávat ručně, tak jako je u operace HSS nutnost. Jo, tady vidím, že tu dráhu na konci bych chtěl třeba malinko protáhnout, jo, takže tady funguje modifikace, protažení a řeknu, že na konci tu operaci a na začátku chci protáhnout o 2 mm. Jo, a dráha je protažená. Jo, z tohohle je pak dobrý mít šablonu, jelikož já když třeba tu operaci jenom skopíruju, vlezu do geometrie a řeknu, chtěl bych obrobit i tady ty 3 plochy, vlastně potvrdím a zase nechám vypočítat a on si to automaticky z těch ploch vydedukuje a vidíte, mám vlastně možnost zase pomocí těch 2 křivek. Jo, pokud bychom vybrali tady tu plochu samotnou, 2 křivky nejdelší definuje jako řídící. Uvidíte, že on vlastně by určil ten směr zase jinak. Takže se vždycky přizpůsobí těm zadaným vybraným plochám. Jo? Takže zase novinka geodetického obrábění obohacené o nějakou automatickou tvorbu drah. Tak nyní, pokud mám dokončenou práci s nějakýma 3D nebo 3D operacema, zase můžu si vrátit zpátky zobrazení toho výchozího stavu a začít zase aplikovat 2,5D operace, tak jak jste to měl vy, pomocí vrtání kontury kapsy. Je to vlastně furt dokola. Opravdu doporučím. Spousta těch operací, která se vám opakuje, mít v nich nadělený šablony, strašně to ulehčuje práci.